Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Začíná nám nový den, čerstvý den, plný peněz. Nevím, co s nima. Stále nevím, co s nima. Jejich moc prostě. Všude samý peníze. Házej to na mě z věží, z polí. Odevšať. Tak, hoši. Běžte, nezastavujte se, běžte si tady pro luky, tak, výborně, a ty dva asi tady, to, čtyři luky tam jsou, to jsou dva lidi tady jdou, tady nám jde pět lučišníků, tady čtyři, oni se snad střídají normálně, oni se vždycky prostřídají, jednou jsou vlevo, jednou vpravo, těžko říct. Teď je posílat nebudeme, pošleme až po krvavém měsíci, teď je to, ty jsou, už jsou to fakt ostrostřelci, ty bláho, ty dávají na jeden zásah, ty králíky, jako na jeden zásah je dostávali vždycky, ale jakože se trefí teďka. Ze začátku to bylo vždycky, že to bylo tak pět střel, co tady vyděláte? Pět, šest střel a až pak se teda trefili. Vy to asi nestihnete, co? Ježiš, tenhle mu to sebral. Ne. Vem si to a utíkej. Musíme upgradeovat. Upgradeovat, protože brzo určitě na nás poběžejí. Oni už asi běžejí i dokonce. Jak je to daleko, tak oni vybíhají dřív, aby stihli ten, aby stihli ten měsíc včas. Možná tady necháme takhle hezky jako bum, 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 připraveno penízky. Tak. Tím trošku zmenšíme tu vlnu. Tak. No, a máme to zpátky stejně zase ty peníze, takže ono to je jedno. Tady to ještě vyhá. Ne, to jsem nechtěl, přijdu v ostavaře, ach jo. No, teď mi to sebere zase ty mince, takže to je úplně jedno. Trošku se nám to komplikuje. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že ano? Tak. Měl by být teďka, neměl, možná až příště vlastně bude asi, že jo? On bude až příště. Doufám, že ty peníze nezmizej. A i kdyby zmizely, tak je to jedno, proboha. No. Vypadají do vody stejně, tak co? Počkej, hoši, proč jedete za hradby s tím katapultem, teda před hradby? Kam jedete? Kam jedou? Ježíš, já jsem vůl, oni, já jsem tam postavil tu zeď vlastně a oni jedou k té zdi. Ne. To nebyl jen drobný překlik. To je katastrofa. No počkej, teď se to zbouralo, takže by teoreticky měli jít zase zpátky. Boje. Co to bylo tohle? Ne, tam není nová základna. Běžte zpátky, všichni běžte zpátky, blbouni. A oni jdou tam už asi. Teď tady není žádná vlajka nikde. Jakože tady máme základnu teďka, že tady máme zeď. Proč sem jdou? Vidíte to oni možná pak půjdou zase zpátky, ale... No, jde sem jenom útočná jednotka. Jenom útočná jednotka jde. Všichni ostatní se vrátili, že by... Ty jsou zase tady. Proč jsou tady? Běžte zpátky.
No, ten katapult je vysunutý na půl cesty, no to je v háji tohle sto. No a teď jdou zpátky, že jo? Wow, tak to bylo jako tak, jo, to bylo... Se málem úplně jakože nepovedlo. Tak, vylepšíme. Luky potřebujeme vylepšit, sakra. Luky nemáme vylepšený. To je blbý. Nebo máme teda lehce asi jenom. Ty už budou taky potřeba nějak dovylepšit. To asi nestihneme, než přijde měsíc. Najedl se vůbec? Jo, najedl. Dobře. Kolik je? 9. To přijde. Hele, tak tady zase rozházíme ty peníze, protože na luky nestihneme a oni už za chvilku půjdou, takže takhle. Bum, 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 bum. Tak. Peníze rozházený, to by je mělo trošku zbrzdit. Teď já tady dostanu spousta peněz zase zpátky. Víc, než jsem tam zahodil, takže je to úplně jedno. Už jsem tam měl zahodit víc. Asi jsem tam měl zahodit i víc. No, výborně, vlajka už se zase posunula sem, tak to je super. Mám nějaký pocit, že tam budou i čekat nějací vesničani na verbování, takže musíme postavit, vyrobit nějaký luky. Hele, tady jsou 2, 3, 4 čekají, dobře. Pojďte, mám pro vás luky. Tak, už to máme zase na max. Pojedeme doprava, tam budou další 2 lidi. To je peněz. Dva lidi a luky hlavně upgradeovat. Zrovna koník se unavil v takovém blbým místě, kde není možnost ho nějakým způsobem zase nabít energií. No jo, to už je potřeba. Rychle. Tak, a jdeme zpátky. Protože asi brzo přijde útok. No, příští den. Nebo spíš příští noc. Tak, jsme odpočatí, hezky vyspinkaný do růžova. Díky. No, nebudem brát všechno, nemusíme, stejně už máme plno. Oni se fakt střídají normálně. Vždycky jdou zleva, pak si jdou zase stoupnout doprava, pak jdou zase zprava, jdou doleva. Tak, za chvilku vás vyšleme teda, hoši. No, já se chci podívat hlavně, jestli vlevo zůstaly ty peníze, nebo co se s nimi stalo, protože jestli ne, tak je tam musím zase rozházet. Protože jsem myslel, že už teďka bude ta vlna útočná a ono ještě ne, tak... Tady... No, nejsou tady ty peníze. No, tak jdeme rozhazovat. Musíme ale rozhazovat až za ním, protože on mi to pobere všechno. Rozhodíme to všechno, nepotřebujeme to stejně. A jestli možná někteří chytají, co začínají teprve s Kingdom, tak se chytají za hlavu takových peněz. Jo. A v některých generovaných mapách je to opravdu spousta peněz, jo. V některých prostě tolik takový štěstí na peníze nemá člověk. Teď jsme to viděli minule, jo.
Minule tam bylo strašně málo peněz. Teď mi přijde, že tady je až tolik peněz, že to není vůbec challenge. Buď jsme měli štěstí jako na tu mapu, že nám to takhle vygenerovalo šikovně, ale jak jsem říkal, no, mně přijde, že musel být nějaký patch nebo něco, protože tyhle ty, tahle vysoká tráva, tyhle ty jetelníčky, kde se oživuju, jako, nebo doplňuju energii tomu koni, takže ty taky mizely, jak se člověk rozšiřoval. To taky prostě nebylo. Jo. To, jakmile jsem postavil věže nebo tohle, tak to zmizelo. No, už se to blíží. Už jsou tady. No snad to nebude tak hrozný. Vemte si to, hele, vemte si to. Neštvi mě a vem si ty peníze. No, největší starost mi samozřejmě dělají ty vobři a ty, no, ty lítající šmejdi, no, tyhle ty přesně. Kolik jich je teďka? 5, 6. A to kolik jich je? Oni mi žerou všechny, ale. Hele, chcete mince? Mince nechcete, co? Peníze? What the fuck, kolik? Au, ty bláho, oni mají docela páru, ale. Ten katapult tady ne. No, aspoň jeden zásah. Ještě druhý. Ještě. Ne. To jsem s tou věží jsem to posral. Au. Ty král. Ty bláho. Nice! Jo! Šmeji! A do útoku! Jak to, že nemůžu? Cože nemůžu? Do útoku! Do útoku! Na ně! Protiútok! Prázdný věže. A jo, já nemám koho verbovat zpátky, protože mi je všechny zabili, že jo? Jo. Jo, všichni jsou mrtví. Ne, jeden přežil. Hurá. Druhej přežil. Skvělý. Jeden je tady. Tady portál. To je ten jeden. Parchanti. Vraťte mi, milí lidi, dva. No to je hnus, ale že můžou níst dva. To jako fakt ne. To mě štve. No jo, prosím vás, běžte. To je trošku blbý, no, že můžou vyjít dva. Protože teďka, co si budem povídat, tak tenhle útok možná asi nedopadne dobře, protože to jsme daleko strašně, než oni tam dojdou, tak budou další dva dny, si myslím. A je dost možný, že prostě to nezvládnou. Plně. Takže bude muset poslat druhou jednotku, ale problém je, že přicházíme teďka tím krvavým měsícem jsme přišli o lidi. O docela dost, jako hodně lidí. Takže běžte, nezdržujte se. Takže si myslím, že máme tak ještě 2-3 pokusy. 3 max, jako fakt, že tak 2 pokusy to dobít. Protože oni, teďka se trošku projevuje ten nadbytek těch lučišníků tady na těch věží, jo, že jich je moc. Že mi to sebere všechny lučišníky ze země. Tady už není nikdo. Tady už není nikdo a to je problém, protože nikdo pak nebude mít jak zastavit ty obry, jo. To je to. Katapult mám zničený. No, inženýři by tady snad nějací měli být, hele. Lučišníci. Tak. No tady by všichni hoši, běžte doleva, všichni lučišníci. Je krize.
vlevo. Tak. Vlevo je krize, potřebujeme veškerý jednotky vlevo a všichni tam musí okamžitě jít. Tyjo, tady je armáda, která je mi teďka k ničemu. Tak, doplníme aspoň nějaký penízky. Možná nějakýho stavitele asi, jednoho nebo dva. Protože jsme tam vodně taky přišli. Tak. No, budeme schopni naverbovat tak dalších pět asi lučišníků. Myslím, že jsem tam viděl tak pět vidláků, který šli. Takže to asi jo. A tady jdou další. Tady už je to všechno obsazený, ty věže, to je fajn. Tebe naverbujeme. Tebe upgradeneme. Jak je na tom naše armáda? Naše útočná jednotka. Naše útočná jednotka stále jde, stále pochodujou. To bylo unavený asi, než tam dojdou. No spíš na ně podniknou útok, než tam dojdeme. To mě spíš děsí. Víš? No, portál už je aktivní. No, už to začíná i chrlit, no. No, už to leze ven. Jo. To není dobrý. Vyházíme peníze. To sbíraj. Kámo, sorry, ale ty to asi nestížneš. Ach jo. No kdyby aspoň ty peníze sbírali ty obři obrovský, nebo ty lítající parchanti. Tam mi, jako na těch malých parchantech mi opravdu nezáleží. Jako ty sejmeme úplně bez problémů v klidu. Díky našemu systému. Obran tady. Prošli? No to je jedno, já stejně musím zpátky. I kdyby neprošli. Já musím zpátky zase upgradeovat. No jo, jenže já musím zpátky zase naverbovat lidi, že jo? To je ten problém. To je blbý. Ale vypadá to, že nikdo nejde. Já mám malo peněz, ale ne, stále jdou obři a mají sebou shooter, no to je jedno. Víš, že si s nima poradí, ale nemůžu přes něj jít, to je blbý. Takže musíme jet zpátky do Osory, naverbovat rytíře, naverbovat lučišníky a doufat, že druhý útok vyjde. No, problém je, že oni ani nestačili dojít k tomu. Oni nestačili ani dojít k tomu portálu, pak začal hnedka útok. To je ten problém. Nabereme peníze. Tak. Naverbujem, co to půjde. Tak. Dva lidi tady jsou teda jenom. To je všechno. Musíme jít
tady bude kemp, tam budou dva lidi. Jeden? Jenom jeden? Ne, tady je druhý. Schovaný. Upgradeovat luky půjdeme. No Ježíš Maria, oni nejsou vůbec upgradeovaný. A kemp druhej tady není, co? Nikde poblíž. Ta věž tady, to jsou tři lůčišníci úplně k ničemu. Promarně tady je kemp. No. Teď jak to udělat? Protože oni tam, když proběhne krvavý měsíc, oni tam nestihnou dojít do další noci. Oni to mají do té další ještě a to už zase útočí. To znamená, já bych musel postavit někde hradby, aby to měli blíž. Aby vlastně nemuseli chodit takovou dálku. Že budeme muset vychytat ten správný moment, jak to naplánovat. Tady máme další lidi, dobrý. Aspoň, že stále proudí noví lidi. Tam bohužel jsme teda přišli o kolik? O 8 lidí, no. To je úplně hrozný. To je katastrofa. Si je budeme schopni nějak získat zpátky. Dá, už útočí zase. Už zase útočí. Snad to bude malý útok tohle. Au. Ten obchodník, to je nějaký parchant, hele, ten s ním má určitě kuje pikle, protože na něj oni neútočej. A já mám už dlouho takový podezření, že ten obchodník je králem, nebo vůdcem těchhle z těch šmejdů, co na mě útočej. No, tak to byl dobrý útok, to je paráda. Aspoň žádný lítající šmejdi na nás nešli. Upgradeujeme zdi. Tohle je v podstatě záchranná operace a hledáme naše přeživší z minulého útoku. Já budu muset někde pak vymyslet, kde postavit zeď. A oni museli projít, tady už máme most, oni museli projít někam, oni už prostě zmizeli, no. Ach jo, tak to jsme nevychytali, to jsme přišli o naši elitní útočnou jednotku, která zahynula statečně. A budeme hold muset vystavit novou, ale prvé budeme muset nejspíš přežít další krvavý měsíc, to ovšem až v příští epizodě. Takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.